Dobrý den. Říká se, že nejzranitelnější jsou mladí lidé a seniori. Naši pomoc, aby se uplatnili. Druhá skupina, starší, potřebuje naši pomoc, když už... To platí dvojnásob o neslyšící. Je často limituje a přináší nedobrovolnou izolaci. Proto se v dnešním TKN zaměří skupiny. Že k sobě patří, dokazuje i vystoupení mladé herečky a tanečnice Michaely Kosiecové na akci Mluvící ruce. Akrobacie a motýl. Jaké to bude poselství pro diváky? Co by měli z toho pochopit? Třeba... Jsou proto dva důvody. Ten první důvod je to, že vzdušná akrobacie je těžká a ráda bych ukázala, že i neslyšící tohle dovede. Předtím to dělali samí slyšící a dnes se poprvé objeví neslyšící. Druhým důvodem je to, že to chce, která už zemřela. Co děláš? Pracuješ jako herečka? Jaká je tvoje profese? Je toho moc. Momentálně jsem jezdím všude. Získala jsem diplom magistry na JAMU. Ben. Nedávno jsem začala vyučovat na kurzu znakového jazyka. Jak ses naučila vzdušnou akrobacii? Mě to samotnou nikdy nenapadlo, ale na JAMU mě profesorka Mikotová o vzdušné akrobacii. Šla jsem a hned mě zarazilo, jak je to strašně vysoko. Byla to lana spuštěná ze stropu a zkusila jsem na ně vylézt a bylo to tanec, akrobacie na zemi. Měla jsem pocit, že tahle vzdušná je nejtěžší. Ze dvojická zdatnost. Když se ruce uvolní, člověk padá do mě rozhýbat svoje tělo. To bylo náročné, ale největším problémem byla komunikace, protože slyšící může být nahoře a slyší všechny pokyny. Z dola se na něho houkne. Dej to doprava. Ale jak týmu, když jsem nahoře? To mám dát hlavu dolů? Domluvila jsem se s profesorkou, že společně vylezeme nahoru, z dola, abychom se nezamotali. Tam nahoře mi dá těžký. Před vystoupením zkouším třikrát nebo dvakrát za den. Cvičím dva dny a pak vystoupím. Mám to už v sobě natrénováno. A taky možná talent. Na vystoupení, jako například motýl, tak mi lektorka radí ty základní pohyby. Další vystoupení hledám na internetu, zejména na YouTube, různé pohyby, které si sama natrénuji.
Když jsem byla malá, pořád jsem říkala mámě, že chci být baletkou. Máma stále vedla svou, že to nejde. Předváděla jsem, jak to krásně umím. Prý, že to nejde. Máma asi nevěděla, jak mi má říct, že neslyším. Ve škole jsem předváděla pohyby, až si mě všimla jedna vychovatelka. Její dcera zrovna navštěvovala balet, tak mě zkusila dát mezi slyšící. Tak mě vzali na zkoušku a tam prohlásili, že mám talent. Mezi slyšícími jsem 2 roky dělala klasický balet. Byly to ale pořád stejné pohyby dokola. A tak jsem to vzdala. Pak jsem hrála pantomimu, chodila do tanečních kurzů a takhle to pokračovalo. Díky tomu, že když jsem byla malá, bylo mi asi 13 nebo 12, tak v Zubří, znáš město Zubří, že jo? Tak tam byla nějaká divadelní akce. Na ní vystupovali studenti JAMU. Viděla jsem tam i bývalé starší spolužáky z Valašského mezi. Hráli abecedu a to bylo něco tak krásného. To už jsem věděla, která se věnuje neslyšícím. Jaké jsou tvoje umělecké plány do budoucna? Žiju přítomností. Teď nepřemýšlím o budoucnosti, ale přála bych si zdokonalit se v akrobacii. Taky bych si ráda naplánovala nějaká společná vystoupení se svým snoubencem. To bych si moc přála. No a mým druhým přáním je učit neslyšící děti dramatickou výchovu. To bych si taky moc přála. Děkuji. Vidím, že učíš, děláš akrobaci a mnoho různých činností. Stíháš to všechno? Díky tomu, že jsem momentálně běžně zaměstnána, tak bych na to tolik času neměla. A co děláš teď? Momentálně učím slyšící učitele znakovat. Učíš znakový jazyk a to jsou vlastně mluvící ruce. Ano. Existuje aktivní zúčastnila. To bylo tvoje první vystoupení? Ne, už jsem vystupovala. Účinkovala jsem tam asi po třetí nebo po čtvrté. Ruce je akce, která je každoročně plánována nebo připravována Českou unii neslyšících. Letos je to 16. ročník. Připravili jsme v divadle Dlouhé, protože to je moc hezké divadlo. A chtěli bychom dát umělcům nebo talentovaným lidem, kteří něco chtějí předvést, tak aby měli prostor. Proč Česká unie neslyšících dělá mluvící ruce? Chceme ukázat kulturu neslyšících, protože jinak v divadlech bývá mluvené slovo, zpěv. Chceme proto ukázat něco z toho ve znakovém jazyce. Jak dlouho je pořádáte? Už máme 16. ročník a jsme moc rádi, že se to nikdy nepřerušilo, i když bylo období, kdy se to dařilo méně nebo docházelo ke vzestupu. Těžká věc bylo vybrat, kdo bude vystupovat. To druhé myslet na všechno. Věc musím pamatovat na řadu různých věcí.
Co to všechno bylo? Moc věcí. Za prvé zajistit toto divadlo, ale první důležitou věcí bylo sehnat peníze. Až když se to povedlo, pak jsem už mohla zajistit divadlo. Levné to nebylo, proto bylo potřeba hodně peněz. Když se je podařilo dostat, zajistilo se divadlo. Pak bylo třeba myslet na přípravu programu, kdo bude vystupovat, koupit kytky, jídlo, ještě vytisknout propagační letáčky a program, tyhle odznaky. Ano, pak tyhle odznáčky, bylo to moc věcí. Ženy na tabuli, všechno se musela psát, dále smlouvy, kytice a moc věcí. Letos jsme zařadili zahraničního kouzelníka. Je překvapení a velká show. Myslíš, že přehlídka mluvící ruce je důležitá? A proč? Myslím, že je. Lidé hodně zůstávají doma, jsou na počítačích. Tak ať se trochu otevřou kultuře, divadlu a my jim to ukážeme. Proč by to nešlo? A my neslyšící můžeme ukázat, že také umíme vystupovat, že toho hodně umíme. Slyšící také mají svoje divadelní vystoupení, tak my máme mluvící ruce. Pořádáme je jednou za rok. Je to pro neslyšící. Vystupují sami neslyšící a diváci jsou jak neslyšící, tak i slyšící. Pro ty je to do jisté míry překvapení, že i neslyšící vystupují. Jak dlouho připravuješ právě tento ročník? Příprava je dlouhá, protože v první řadě musíme hledat sponzory. Pak chceme, aby divadlo bylo levné, to je jedna věc. Druhá věc, musíme hledat účinkující, kteří budou vystupovat. Uvidíme, jak jsou dobří a podle toho se rozhodneme. Potom připravíme scénář. Je to opravdu hodně těžký. Jak dlouho to trvá? Měsíc či dva? Rok dopředu. Připravujeme, hledáme místo, kde se to bude konat, musíme objednat. To znamená, že se letos už připravujete na další ročník? Žádost na příští ročník je už podaná a už víme místo. Zůstáváme tady. Co nového plánujete na příště? To neřeknu. Vždycky musí být překvapení.